Kamera. Jeden. A akce. Behind the scenes. Káplo na mě. To byl pták. Tak to je fajn. Pojďme, nápověda, prosím. Takže zase musíme jít na druhou stranu? Ano. To plakej to k***a. Tak, ty budeš tady, tady bude 33. Vy dva budete tady. Z výšky je to víc bossy, z dřepu je to víc osobní, co tam chceš jít? Bossy. Lehnout! Sednout! Lehnout! Sednout! Ty dáváme jako špatný příklad mládeži? Natáčení probíhá perfektně, za perfektní atmosféry a těšíme se na výsledek. Aspoň to tak vypadá, jako jo, tahle scéna je hodně komplikovaná, neboť tam hraje Dan. A je úplně mimo. Což je určitě způsobený to vodárnou a tím pádem je to Filipova zodpovědnost a je to celý jeho chyba vlastně ve finále. Takže hlasuju za to, aby Filip byl vyřazen z natáčení, protože tak se nikam nedostaneme. Akce. Naše oblíbená scéna. Aby to šlo vidět. Jo. Můžeš si to sundat? Dej si to. Všecko to ze sebe. Dej to všechno, strhni to ze sebe. Akce. Já. Aha. Já market, já nic. Vymluvej se. Už nejsi potřeba, už tě tam nechcou. Koukej na moji nohu, jo. Vidíš tu špín. A když už nebudeš moc, tak můžeš ještě jednou. A dobrý, šikula. Ale nevěří to, on teďka točí, jo. Musí vypadat ale vyřízeně tady. Musí vypadat vyřízeně, musí brečet, popotahovat, no tak. No. Jak se ti točí? Točí se mi dobře, ale už jsem unavený. Dneska jsem se moc nevyspal, ale doufám, že to je dobrý. A co jídlo je teda? Jídlo, špagety, jedlo se mi hodinu, udělalo se mi špatně. A pořád je mi špatně. Představte si, co jsem měl dnes po obědu. Představte si, co jsem měl dnes po obědu. Nedliky se zelím. Ještě měl být melon, ale ten market nechal domů. Jako, no jo. To ještě jsi dal tu palačinku ze zvátek než tohle. Máte hlad? Taky si myslím. Třetí den krizovka, jo? No, ty už jí smrděj. Já ne. Všechno je vybitý. To jo. Co pak se ti nezdá, děvče? Co bys mi řekla? Uslyším tvůj hlásek? Neuslyším, jo? Ty tady budeš na mě hrát nějakou takovou tichou tváříčku? Miki, jde hrát. Akce. Na co čekáte? Stavejte! Já poběžím za ní, ne? Tak dáme v oběd a potom máme asi scénu. Že půjdem tam na to pole. Fakt jako kámo, ty vole. Až jsem si ucrk. Už zase skáču přes kaluži. Oh. Jo, to vás jsem si zatím ještě ani nevšiml, ale kurma určitě skvělá práce.
pát. Jde se prej točit, tak jdeme. Tak jdeme. A pak